Even high tide's good. Excuse me. Co s nima bude, jestli se nebudou muset poslanci přesouvat někam jinam, protože přeci jenom je to stavba z 19. století, už téměř 200 let. Warriors znamená občané skale od Augusta Rodéna, to je impresionista. Jak se tváří ti lidé, ti občané? Jsou veselí nebo smutní? Smutní. A všimněte si, co mají kolem krku, kdo to pozná? Obrátky, přesně tak. To znamená, když jdou lidé smutní, jdou kam? No, na popravu. A víte, jak to bylo? To totiž kale, a vám to nikdo musí říkat, co to kala, že? Ne, představu, tu jsem přesně tak, jak ve Francii, přeskávána. Přesto to patřilo americkému králi, obléhalo to snad a těm rozvětší. Protože ti obyvatelé prostě rebelovali korunovace všech králů a královen. Tady jenom 2 králové tady korunováni nebyli. A byl to Edward VIII, který nebyl korunovaný, protože abdikoval, a William II, který byl korunován přímo na bitevním poli. Věže jsou vysoké 60 metrů, kostel je postaven v gotickém stylu a možná jste si všimli, jak je vysoký ten kostel, ta hlavní loď je vysoká 34 metrů a tím je nejvyšší kostel v celé Velké Británii. Dneska je neděle, takže je zavřený pro turisty, ale i kdyby byl, tak tam nepůjdeme, tam máme vysoké vstupné a nemáme na to peníze ani čas. Je dobré vědět, že tam jsou spoustu významní lidé, kteří se... Na šertovní akorát, že tam je pár milionů lidí. Bohužel zákony jsou na druhé straně, takže si to zrovna řešíme. To nemohl nikdo vědět. Tak až bude prý trošku klidněji, ale teda nevím, kdy bude klidněji, protože... Běžte. Vydržíte ještě chvilku? Ale ty hlavy tam vzadu, to ještě nekončí ani. To jsme teprve začali podle mě. Točte nám, otočte. No a co jim řeknu? Dobrý den, otočte se. No, já si vás chci natočit. No, teď foto, no jasně, no co jiného. Budou ještě nějací. Jo. To bylo dobré, tam bylo tak všechno. V formách, na koních, pěšky a dělají tady různé obrazce. A je to velice žádaná potkaná a dělá se to předně z toho důvodu, že je lepší počasí než když se ona tady narodila. A teď, už tady ty výbody nejsou, že mimo sezóna, nicméně lidé čekají na koníky, tak se tam budeme povídat a pak se dovolíme, že budeme pokračovat dál. S těmi záchody je to akutní ještě? Jo, tak... Mira, ¿ves? ¿Te gusta la comida? No, la marata no le gusta, ¿eh? Está mirando si tienes algo en la mano. Měli taky jednu právě. Naučit, že budeme jenom na klidné polovině chodit. Zadek vždycky, no. Otázka. No a podle vlajky se dá poznat, jestli je královna doma a nebo není.
Takže co myslíte? A není. To z toho důvodu, že ta vlajka, která tam vlaje Union Jack, kdyby ona byla doma, tak tam vlaje její královská standarda. Ta vypadá jinak. Je lemovaná zlatem a je tam její erb. To znamená, že není doma. Ale někdy se nám stane, a párkrát se nám stalo, že ji vyměnili. To vlastně značilo, že se zrovna královna vrátila. Když se podíváte na Buckinghamský palác, tak je to budova, která tady byla vybudována už v 17. století, ale v té době ještě měla podobu loveckého zámečku. Dneska už je to krásný palác, který má přes 600 místností a královna tam bydlí se svými asi 360 členy svého dvora. Jejich povinnosti jsou třeba, protože vlastně po celé to století vládla právě ona. Možná taky víte, že 9.9. letos už královna Alžběta II. Překonala rekord královny Viktorie. Královna Viktorie se měla na trůnu 63 let a ještě nějaké měsíce a právě 9.9. minulý měsíc královna Překladka se nudí. Jako voják, jo? Tak chodí tam a zpátky. All other sort of special formal kind of hospitality will take place here. Já se dívám na děti pravým okem, protože tím Ne, neskolavej se, dívej se na paní učitel. Tady kluci, nechte tu, ona spadne fakt, ale na kolenách. Spadnu, jo? Já stojím na